Já vás vítám u pohledu na hru One Deck Dungeon a zas to je tady. Zas tady máme to prokleté slovíčko Dungeon. Ano, opět budeme procházet temnými kopkami, aby jsme zničili bose, jejíž velikost do nebe sahá. Z názvu by se dalo usuzovat, One Deck, že se jedná o karetní hru, přátelé, nejedná. Jedná se o kostkovou hru, což opět přináší do hry náhodný element, který já mám tak strašně rád. Takže pojďme si zahrát novou hru. Hra je v předběžném přístupu, ale i tak už tuto dobu nabízí 5 dungeonů, z nichž každý obsahuje 3 patra a na konci je boss a 5 hrdinů. Já si pochopitelně vyberu lučišnici, jak jinak, to je prostě moje. A můžeme na začátku druhého levela máme další token. Můžeme odstartovat hru. Přátelé, hra není tak úplně jednoduchá a je tady co vysvětlovat. Vidíte, že tady už se dějí věci, aniž by jsem cokoliv udělal. Zde máme přesýpací hodiny. Tyto časové jednotky používáte v podstatě celou hru. Tady vidíte, že před prvním kolem v každém patře vám hra sebere rovnou 5 jednotek času. Pak myslím si, že za každý ten otevřený prostor nám sebere další 2 jednotky času, což je pochopitelně neskutečné. Když si teď vyberete nějaký z těch, ne dungeon, ale některou z těch místností, řekněme. Já jsem to sebral do jednotky času. Tam je potřeba říct, okamžiku, kdy vám ty jednotky dojdou k nule, tak musíte vstoupit do dalšího patra. Chcete to? Nechcete. Chtěli byste si co nejvíc nahrabat v těch jednodušších patrech, abyste pak byli silnější proti bosům. Abyste nazbírali nějaké ty skilly, nazbírali jste počet kostek, to hned vysvětlím, a byli flexibilnější. Počet kostek. Ano, přátelé, tato dvojka, trojka, dvojka znamená, kolika kostkami budete házet. Je tam síla, hbitost a magie. Ale je tam ještě jeden druh kostek, kterou bych nazval žolíkem. A tohoto žolíka můžete pochopitelně použít za jakoukoliv z těch barev nebo z těch dovedností, ale aby byla minimálně stejné hodnoty. Toto je počet vašich životů, ta pětka s tím srdíčkem, to asi napadlo každého z vás. Tady máme pasivní dovednost a tady máme první aktivní dovednost. Můžeme měnit srdce za čas a tady nás to léčí. My v těch dungeonech, v tom podzemí, můžeme potkat jak monstra, tak pasti, tak a já vlastně ani nevím, co všechno tam můžeme potkat. Hrál jsem to jenom chviličku, dostal jsem se do druhého patra a tam byl šluz. Ten výběr nepřátel proti vám je náhodný a setkal jsem se jak s malými krysičkami, tak s ledovým elementálem, který byl hned v první místnosti a neskutečně mě zrychtoval. Vyváženost, nevyváženost, uvidíme. Tady ještě můžete získávat za úkoly zkušenosti a zvyšovat si tak svůj level. Ten, jestli se nemýlím, se mi přenesl z těch předchozích her, což by mohlo být zajímavé. Takže pojďme na první místnost. Týky 16 špalíků, tak pojď ty. Tak. Dračí jeskyně. A tady nás čeká první past, ale překážka, řekněme. A my máme dvě možnosti, jak ji překonat. Buď to jí oblézt, nebo prolézt skrz ní. Ale tohle nás bude stát 3 časové jednotky a to my nechceme, ale bohužel to budeme muset udělat. Protože těchto kostek máme nejvíc. A já už tady vidím, že tady bude asi problém, ale zase výhrou. Výhrou pro nás je... výhrou pro nás je život a magie. A tady máme skill, poison, který, jestli to dobře chápu, pokud investujeme kostku hbitosti, tak nám zvýší, přinese další část, což by bylo super. A 4 body zkušenosti. No jdeme do toho, no co se dá dělat. Nerad, ale tohle asi nevyjde, hoši. Hoši, chlapci, děvčata, tohle... Připravme se na to. Máme tady jednoho žolíka a 3 kostky hbitosti. Tady, to je bída. Ono nám to vyjde. Tady dole vidíte
I ta zeď má poškození. Ona má dva body poškození proti našim pěti srdíčku. A ještě, pokud byste to prohráli, tenhle ten souboj, tak vám sebere 4 body času. No, nechceme. Rozhodně nechceme. Ještě je potřeba upozornit na tohleto políčko vpravo. Tady si můžete proměnit dvě různé barvy, může to být i různé, v různých hodnotách, za žolíka. Ale pozor, hodnota toho žolíka bude v hodnotě té nejmenší kostky, kterou vložíte. Jo, z té dvojice, dáte tam dvojku, čtyřku, dostanete dvojkového žolíka. Jdeme na to, haliďte. A zeď má obranu. Zelený štít za 2, zničíme. Výborně. Teprve, až když zničíte obranu, teprve potom můžete útočit na tu zeď. Hleďte. 5, žolík, 10, 12. Tohle nám všechno zmizelo. Naše lučišnice je naprosto v bezpečí. Ukončíme a můžeme lutovat. Tohle se mi líbí, ale tohle ještě víc, protože život tady znamená všechno pochopitelně. Je to roguelike. Takže jakmile umřete, začínáte z... Proč? Co to je? Proč mi to sem dává nějakého orka? No tohle já nemůžu v životě zabít. 12 bodů? Tady bych teda trošičku řekl, že z tohohle pohledu se mi zdá hra trošičku nevyvážená. Protože já nemám potenciál na to, abych... Já nedokážu oponovat takovéhle příteli. On sice nemá obranu, ale já prostě... Dobře, 12, dal bych možná 12. Jo, v nejlepším případě 3. No, kdybych chtěl hodně velká, ale hodně velká, to bych musel, to bych šel rovno do kasína potom a začal hrát kostky, tak bych byl schopný to snížit na tři srdíčka. Co když uteču? Jasně, přijdu o 2 časové jednotky a jdeme dál. Tohle to je masakr. Možná je to tak myšleno, možná vás nutí, abyste občas utekli. Tohle se mi docela líbí. Tohle bychom tady psat, teď nevím, jestli ta obrana je pro obě ty možnosti, anebo jestli je jenom pro tu horní, to uvidíme. Odměna. Dostali bychom další potion. A dostali bychom za to tři kostky magie, což není tak špatné. Enter. Jak jste si všimli, můžete si brát jenom jednu z těch odměn. Nemůžete si brát 2, nemůžete si brát 3. Tohle by se měli zvládnout. Takže ta obrana je pro obě položky. A zase jsme to zvládli. Jo, dvojka. Není to dvojka, je to trojka, ale přebije nám dvojku. 5, 10, ale je to teda s chloupkem. 13. Uchránili jsme si 3 body života. 2 časové jednotky. Šup. Tady nám to skáče do hlavního šuplíku. Sapli. Do takového baťušku. Ale sám se přiznám, že v tuhle chvíli ještě si nejsem vědom, co to pro nás znamená. Ale to určitě zjistíme. Takže loot, co? Expírečka byly... Vzhledem tomu, že se ten druhý level přenesl z těch minulých her, tak si myslím, že ta investice do toho levelu by nemusela být špatná. Ale my si chceme ukázat nějaký ten progres. Asi vezmu ten potion. Jdeme do posledních dveří a jsem zvědav, jestli teda budeme muset proti tomu orkovi bojovat, protože to je naše smrt. Run Pucel. Tady je nějaký runový kámen. Je podivně obestřen nějakými vyrůstky. Já se teď můžu úplně... Jo, nechci. Ale já nechci ani tohle. Tohle by byl risk. Tohle je jistota, ale bude mi to stát čas. Vidíte, ani to poškození těmi srdíčky není takové. A tady další potion. To je super. Tohleto vám při použití všechny jedničky a dvojky hodí znovu. Takže můžete dostat větší hodnotu a ještě vám to hodí žolíka. Já to chci. Já... Prostě půjdu do toho času, nedá se nic dělat. Teď jsme půl na půl, na 20. Tohle je fajn, tohle to je naprosto fajn.
Jo, není co řešit. A chci tohleto, chci ten potion. A nám to už nepřibývá. Možná, že je nutné mít další level. Tak, a já můžu... Aha, já to můžu pozdržet. Sice nás to stojí další dvě jednotky času, ale já ho můžu ještě kluka jednoho ušatýho pozdržet, ale nevěřím tomu, že... Jako nemám zatím hodnoty na to, abych ho dorazil. A tady máme zase nějakou past. Těch past je tady hodně a je to docela fajn. No ale to mohli bychom dostat, to bychom potřebovali. Jestli se dostaneme bossovi, toť otázka, ale... No určitě jdeme na to. Já... Počkat. Já to risknu, ale to bude risk. Zatím nám to vyšlo. Uvidíme. Please. Jop! Tohle vychází to neskutečně. Víte, zase jsme se obešli bez žolíka, byla to čistá hra, naprosto čistá hra. A vezmeme si útok. Sílu. Další kostku do síly. Aby se mohli tohle divočáčka trošičku rozdovádět. To je ale jako brouka. Nesmírných kvalit. Ten má ale hodně obrany. Ale zas má malý útok poměrně. Za tři agilitky dostaneme šestkového žolíka. To není špatné. Ale já bych šel možná do těch XPček, pokud to teda pochopitelně zvládnem. Tady můžem... No, manu vlastně nepotřebujeme. Jedničky, dvojky, helejte. Děláme toto. Wow. A ještě nám to rolne jednu tuto. Ale za dva, to je škoda. Nemáme kde použít. Počkat. Pojďme na tom trošičku zapracovat. Máme tady šestku. To musím dát sem. A použiju ještě jeden elixír. Ale ne. To je nepříjemné. No co s tím tady můžeme dělat? V podstatě nic. Já teda překonám poměrně snadno obranu. Abych ty dvě šestky potřeboval. No ještě tu obranu musíme nejdřív. Bohužel nic víc s tím neudělám. Tady bych dostal stejně šestku a pětku. Pětku, pochopitelně. Dostaneme jednu ranu a jednu časovou jednotku. Jo, ale loot přesto dostaneme, to je fajn. Tady máme tu pasivku, že získáme ten čas, pokud je rolnem... Teď nevím, jestli jsem to vůbec dostal, možná... asi ne. Asi vezmu XPčka. No, za chvilku budeme muset jít do dalšího dungeonu. Nebo respektive do dalšího patra. Odměna. Průměrná, ale to se dá čekat u pasti. To nám už vyšlo dvakrát, poměrně slušně, a uvidíme, jestli to vyjde i po třetí. To je nádhera. Si dokonce sáhneme na šestku jsme si sáhli žolíkovou. Už to nemůžu dát zpátky.
A konec. Já si vezmu radši předmět. Tam to sebere ještě dvě jednotky času, takže další hra už bude hrou poslední, ať už je to jakkoliv, tam máme jaké bodce. Ale my to jumpneme, ne, my to přelezem, co s tím uděláme? A my to tady vlastně úplně, no není, není, kdybychom nestratili ani, jenom jednu, ani jednu jednotku, tak to jumpneme. A tady bychom získali za jakoukoliv agilitku, bychom dostali třeba za jedničku, bychom dostali šestku. Co to je ta agilitka? Hbitost, za hbitost, já pořád říkám anglický výraz, přitom tomu nerozumí nikdo, teda já určitě ne. Dobrá, dobrá, tak to jumperem, no. Tak hoď si kostkou, holka. Tohle to musíme zvládnout, máme 4-5 kostek. Uděláme takto. Chtěl bych říct přehledem, ale vždycky je to tak jako o kousek. Takže 0-0-0, 0-0 z 0 pojde. Já bych potřeboval ten meč, co ještě to donutí, abych hrál. Abych hrál s tím zlobrem. A počkat, já nemůžu už. Já můžu zrušit... Za zkušenosti zrušit jedno srdce. Pochopil jsem to správně. Padá to, že ano, jdeme do dalšího patra. Jo, tak jsme dostali... Máme sice být života, ale dostali jsme spoustu zkušeností a máme... Už poměrně dost. Tady zase dostanete časové jednotky nové, máme poměrně dost kostek. Znamená, že ten pobyt v tom druhém patře bude ještě kratší než v tom prvním. Tady máme nějakou flame auru. Dragon cave, jo, všichni. Šest srdcí a... zajímavé. No, co nás tady čeká? Nic hezkého, tak tohle už je prostě masakr, ale jdem do toho. Hoď si, Myško. Máme hodně kostek, hodně moc, ale vypadá to, že jich můžeme mít ještě jednou tolik. A máme strašně, co to je? Jedničky, dvojky, když rolnu. Potřebuju to? Potřebuju to. Tak, výborně, prorazíme ochranu. Hej! Proč to nejde? Důvod. Jo, počkej, jo, já už jim proč to nebyl, jsem nahodil kostku. Takže jsme rolnuli dalšího žolíka. Tak, výborně, obrana je pryč. A teď se budeme prát s tímto. Modrá šestka. Teď jsem jí tam jen tak hodil, ale neuvědomil jsem si, že tady se s tím dalo ještě pracovat. Ale jo, víš, hele, krásně nám to vyjde, paráda. 0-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 
Starfield. Já chci XPčka, já chci další level. Další poušníky. Co mám 5 itemů, 4 skilly. Jasně, jasně, já můžu použít až 5 itemů a 4 skilly. Ještě bonus. No a dalších 10 zkušeností na další level. Tady máme chrlič. Chrlič ohně. Počkej, počkej, co znamená toto? No tam bylo vlastně napsáno, že každá ta pas získá 6 srdcí. No jdeme, rozhodně jdeme do toho. Sice tady máme tuhle ten potion, který nám přidá 3 magie, což by bylo 5, ale mně se nelíbí ten čas, takže já...
Jo, šesku na srdce, to je ono, to je to, co nám tam přidalo to druhé patro. A to je špatně, ale naštěstí, to je stejně málo. Pojď, rolni to znova. Musíš rolnout jako blázen. Jo, nám to rolnej tuhle tu. To, ale ne, za jedna, ne, to je mi úplně k ničemu. Ještě jednou, jo, můžeš, výborně. Už bych tě zabil. Jo, máme dokonce další rol, ještě z toho, pojď jedničku. Čtyřka. Takže toto můžu zničit. Toto. A ono by nám to mělo vít. 5, 9, 12. Výborně, výborně. Teda teď musím říct, že mám neskutečné štěstí. Co chci? Za trojkou magii rolne dvě hbitosti. A já si dám sílu. Sice jsem lučišník, ale jaký to by byl lučišník, kdyby neměl sílu natáhnout tětivu. Teď jsem si chtěl ještě přečíst tyhle ty debuffy. Jo, takže 2 k 6 a musíme se rozhodnout pro co. Asi pro toto. Ne to otvírat, ale prostě vylomit zámek. Takže... Trojková mana rolne dalšího žolíka. To není špatný vůbec. Co jsem říkal? Toto, že? Jak jsem si všiml, že pokud likvidujete nějakou pás, tak nemůžete používat... Teď nevím, jestli poušny, ano, ale rozhodně ne skilly. Jo, nemůžu. Ani poušny, ani skilly. Nic nelze použít. 2, 6. Ono to nevyjde. Já už to vidím teď. 10 o jeden bod! A my se můžeme léčit v příštím kole, že není to zase takový problém. Tak co? Žolík se hodí vždycky, ale jedničko je žolík se nehodí vždycky. A já si ho tam dám. Takže máme nový skill. Takže přece to tady bylo. Jo. Všechny pasti mají 2 obrany a 6 život. A jo. A všechny potvory mají trojkový útok nebo trojkovou sílu, s kterým se berou 1 srdíčko a 5 magii, s kterým se berou 2 srdíčka. Je to tady. Tak tohohle lišáka. Jo, a sebere mi ještě před soubojem 3 jednotky času. To si nech, kamaráde. To si radši nechám sebrat 4. Respektive 2 navíc. A já přijdu. to jsem tady ještě neměl. Jo, takže ostatý kmen, který se na nás řítí neskutečnou silou. Tady si myslím, že bychom si tohle mohli dovolit, ale to je už dost náročné. Dvě času. A když to nesplníme, tak nám to sebere... Já začal vezmu tohle. Tak by nám to sebralo ještě čas. Tohle to máme větší šanci to udělat. A když nám to sebere 2 časy... Tak v případě, že bychom tam ten neudělali, by to byl problém. A jo, ale my problém máme. Si nám to sebere 1 srdíčko. Máme tady možnost něco... Jo, teď mi nemůžeme používat. Používati... To už stačí, veď? Tak zase 1 srdíčko. Já se musím vyléčit, pro Bůh. Hmm,
Takové lákavé věci, já myslím, že to je brát jenom jednu. To je nespravedlivé. Tady máme nějaký puding. Tak pudinku. To má samou magii. Ale jo. Dáme to, jako jeden bod života za to dostat. Beru to. Tady použiju minimálně dva poušny. To ještě uvidíme, jak to dopadne. Máme teda kostek neskutečně. Tak, použijeme nejdřív toto. Můžu to použít? Proč bych to nemohl použít? Za každé rolnutí nám to sebere jeden čas. Ale proč já nemůžu použít ty poušny? Já mám nula. To je počet poušnů, které mohou použít v kole. A já jsem, víte kde? To byla, no nebyla to chyba. To by mi nepomohlo. Tohle můžu zkusit použít. No takže já se nemůžu léčit, takže já jsem papa. And a counter. To je jediné, co v tuhle chvíli můžu dělat. Můžu očkat, já ještě můžu dělat toto. Takto. Proč tady jsou ty samé jedničky, dvojky? Já to chci použít, já jsem to všechno vypoužil. Ne. Ale měl to svůj účel, pochopitelně. Tohle nemůžu použít, protože žádnou modrou už nemám. Tak tohle vypadá na konec tohoto dungeonu. Tak přátelé, a takhle vypadá defeat. Skončili jsme ale v druhém podlaží. Viděli jsme hru One Deck Dungeon a já doufám, že se vám líbila. Pokud byste měli zájem o další hrdiny nebo dungeony, rozhodně lajkujte, pište. Ať vím, že máte zájem o tuto hru. A já eventuálně vykouzlím další díl. Rozhodně vám děkuji, že jste zhledali toto video. Děkuji všem za podporu, ať už je jakákoliv, a těším se u nějakého dalšího videa. Mějte se hezky a čau.